Ahoj, ahoj, já vás zdravím u dalšího z mých tolků. Dlouho jsem žádnej nevydával, mohu se kouknout, jak jsem dlouho žádnej nevydával, ale nechce se mi to hledat. Vidíte, že tady mám otevřenou v mém prohlížeči, kterým teda asi vidíte, že je Opera. Mám otevřenou moji YouTubeovou stránku, takže klasika. Budu vám tady povídat tak nějak, kam bych se rád teďka posunul v natáčení, jaký budou novinky. Co plánuju, co neplánuju, atd., atd. Nějak jsem si to nerozmýšlel, co tady budu říkat, takže možná, že budu plácat pátý přes devátý, ale tak to je klasika, takže asi nic novýho v tomhle. Tak, já začnu s tím, teda, co jsem teďka točil. Takže teďka jsem točil hlavně World of Tanks a Farming Simulator. Vlastně nic jiného teďka nehraju. Vodko hraju poměrně často, dá se říct každý den. Ne, všechno z něj natáčím. Taky vidíte, že Vodko je sestřih, teďka budou další nový videa, já vám to nechci ukazovat, mám jich dost, dneska jsem to byl nahrávat v Praze, takže mám asi 10 přetočených videí z LOLka Vodka z Farming Simulátorů. Takže se máte na co těšit. A je to sestřih. Dost často je to sestřih, takže se třeba nedivte, kdyby někdy uprostřed videa bylo, že vás vítám u natáčení. Jo, prostě jednoduše jsem to sestříhal a nechce se mi to dávat pryč tyhle začátky, protože leckdy už se třeba hraje a přišli byste zbytečně třeba o to rozvržení nebo o ten matchmaking, abyste viděli, kdo kde kam jede a tak. Tak přijde mi to zbytečný pro mě práce a zbytečně prostě bych řekl, že vám je to stejně jedno. Jo? Pro vás je důležitý ten grafický výstup než ty naše keci. No, takže to občas se prostě může stát, že tam bude nějaký kec prostě uprostřed videa, který bývá na začátku. No, takže tak. U Farming Simulatoru další díly mám přetočený tři, tak budou jenom s Krucim, protože Momo je, dneska to vydám tohle video, takže dneska je středa a ten je do zítřka pryč, myslím, takže jsme s ním, natáčeli jsme to včera, takže s tím budeme natáčet až někdy příště zase. Dneska asi točit nebudem. A Vodko, jak kdy, někdy hraju sám, někdy s klanem, takže prostě asi tak. Co se týče klanu, hodně lidí jste mi psalo i na Google, jakoby do mailu a tak, jste mi psali, jestli byste se mohli přidat. A jednoho člověka jsme dokonce přidali z těch lidí, protože už jsem to tam psal pod to video. A já jsem tam psal to, že náš klan se jmenuje, jak on se jmenuje, ty jo? Dark Dragons, CZ, myslím. Najdete si to v jakýmkoliv mém videu prostě. A můžete nám poslat pozvánku. Jo? Nebo ne nám, ale spíš těm clan leaderům, nebo nevím, jak se tomu ve Vodku říká. Takže pošlete jakoby, vlastně jakoby přihlášku do toho klanu a pak jenom stačí napsat ve hře, když tam někdo z nich bude. Tak, nebo i když já tam budu, tak vás odkážu, jako už jsem několikrát odkázal, a řeknu, a oni si s váma zahrajou, zjistí, jestli nejste troláci, jestli normálně hrajete, musíte mít tak nějak Skype funkční, a asi tak. No, to by bylo k tomu vodku. Pár lidí jste mi psali, War Thunder, jestli ještě budu točit. Zatím se moc nechystám na to, protože za tolik extra času na točení nemám. Sice mám teďka zkouškový, ale mám poměrně hodně zkoušek zatím, ještě před sebou. Takže zatím úplně nemám moc čas. Občas se jako zahraju, ale nemám úplně náladu na natáčení. Mám plnou hlavu školy, takže by to asi nebylo úplně ono. Ale jako, jak říkám, přetočených videí je hodně, takže jako určitě budu mít co vydávat, jako. No, takže tak, takže War Thunder zatím ne, livestreamuje to občas ten, Fireball, takže zatím ne. Teďka jsem zjistil, že Hearthstone, který jsem točil, který nebyl úplně oblíbený, na rozdíl třeba od World
of Tanks nebo Farming Simulatoru, který mají přesto zhlídnutí, tady můžeme kouknout, že mají prostě i ke dvou mstům World of Tanks, jo, což jako je pro mě celkem hustý. Takže to se mi moc líbí. I LOLko tady mělo poměrně hodně, 84 je na LOLko docela hodně. Farming Simulator hodně oblíbený. Hearthstone nebyl úplně oblíbený, já se tady můžu kouknout, tady bych někde měl mít Hearthstonek. Já ho nevidím. Banished. Tak buď jsem slepý, nebo ho tady vůbec nemám. Což je taky možný. Jo, já ho mám tady totiž, jasný. Jo, tak to tady mám jenom dvě videa, ale vím, že jsem točil víc videí. To jsou teďka novodobí Hearthstony, ale už dřív jsem točil Hearthstone. A ty videa si myslím, že nebyly úplně oblíbený, jo. 57 zhlídnutí u toho prvního a 38 u toho druhého, což mě celkem mrzí, protože mě Hearthstone baví a zjistil jsem, že teďka jde hrát přes Android, neboli na mém tabletu, na mobilu mi to nejde. Ale přes tablet můžu, takže až bude škola a budu mít někdy volno, tak budu hrát ve škole Hearthstone, takže bych se do toho mohl dostat a mohl bych točit. A mohl bych točit, jakoby, nebo hrát trošku kvalitněji. To nevím, jestli vy byste na to koukali, asi právě ne, což mě trošku mrzí. No, další věc, která možná bude, neříkám úplně teď, ale v tomhle roce, tak bych měl mít lepší internet. A to výrazně lepší internet, protože budu asi přesedlávat od outůčka, kde mám mizerný upload, děsivě, protože jsme daleko od tu středny, což všichni už dobře víte. Tak budu asi možná přesedlávat na 5 GHz Wi-Fi, která je tady místní, prostě ono to není úplně místní, ale pár desítek kilometrů čtverečních, tady mají různě prostě vysílače a ta rychlost by měla být poměrně pěkná. O něco víc bych si připlatil, nebo my, jako rodina, a ten upload by měl být někde kolem 1500 kB za sekundu reálných, což znamená, že já bych mohl nahrávat doma a taky bych mohl dělat live streamy, což by mě poměrně bavilo. Mám na to sice málo lidí, bych řekl, odběratelů teda, protože asi se málo kdy najde prostě někdo, ale kdyby časem třeba ještě přibyli, tak bych měl tu možnost, už bych měl tu možnost udělat někde live stream. Třeba bych ho jakoby oznámil hodně dopředu, aby se třeba ty lidi sešli a počítali s tím, tak by občas mohl udělat live stream. Takže to možná bude. Nebude to úplně hnedka, bude to nejdřív za 2 měsíce, nejdřív za 2 měsíce, takže to jenom tak říkám do budoucna. No, jinak co se týče točení nějakých her novejch, tak úplně neplánuju nic jakoby novýho. Občas si teď zahraju to lolko, to začnou už teďka vycházet videa nový, protože jsem teďka hrál o víkendu, takže vyjdou asi 3 nebo 4 nový videa už s novou mapou. Někdo se divil, ty vydáváš videa se starou mapou, no já lolko měsíc nehrál, nebo ještě víc, ty jo. Takže jsem prostě videa s novou mapou neměl, no, to se holt nedá nic dělat. A Minecraft zatím teda bohužel v plánu úplně nemám, ale je to z toho důvodu, že nemám na to úplně čas teďka. A o prázdninách jsem taky dělal školu, neboli o Vánocích, takže to, co jsem slíbil, že bude Minecraft o Vánocích, to jsem bohužel nesplnil, protože jsem zaprý točil vodko furt. A začal jsem točit ten farming. No, ale na Minecraft prostě není čas, není jakoby tolik času. Musel bych točit jenom ten Minecraft. To by šlo, ale já prostě nechci přestat točit Farming Simulator World of Tanks. To jsou takový zajetý série, které celkem jdou. Lidi na to koukají, nebo spíš vy na to koukáte. Poměrně hodně, za to jsem strašně rád. A na ten Minecraft bych prostě já neměl čas. Jo, tam sice jakoby těch videí by bylo pak hodně taky, ale zase je to furt to samý, no. A takhle si myslím, že získám takový jakoby širší publikum, že každý nebude koukat na Minecraft, ale mám někoho na LOLko, někoho na Vodko, někoho na Farming Simulator, takže to jsem rád a myslím si, že to je také celkem dobře. No, tak, to by bylo tohle. Jinak k těm novým hrám, jako
Lákala by mě nějaká závodní hra. Já mám rád závodní hry typu prostě třeba Test Drive, který jsem teda mimochodem taky točil. A bylo to ku podivu celkem oblíbený. Test Drive teď zase tady nevidím v těch skupinkách. Takže to mě celkem baví. Točili jsme s přísavkou Eurotruck Simulator, ale to samozřejmě není závodní, ale jako je to automobilu. Já jsem přes auta hodně, takže... Takže kdybyste chtěli nebo věděli o nějaký dobrý hře, ať už by to bylo nějaký Need for Speed, nebo nějak, nemusí to být ani nejnovější, může to být nějaký starší, přemýšlel jsem o Undergroundech dvojce, ale to už je zase hodně starý, jo. Takže tam byly nějaký undercovery nebo něco takového, jsem hrál, to si pamatuju. Tak něco takového by se jako dalo vymyslet a to by mě možná bavilo občas si dát nějaký odpočinkový závodní díl. Mám sice volant, nebo mám ale nefunkční úplně. Ale kdybyste chtěli, tak bych si mohl dát někdy nějakou závodní hru. V případě, kdyby vás napadla nějaká jiná hra, tak určitě pište do komentářů. A to bych byl rád. No. Jinak, přemýšlel jsem, že bych udělal novou takovou malinkou sérii takovýchhle tolků, anebo bych mohl udělat vlogy, kde bych to natáčel, nevím jak, mohl bych to natáčet telefonem, mám tam full HDčkový kameru, ale nevím, jak bych ho tady upevnil. Ale nebo bych to udělal formou nějakých takových vlogů, teda tolků, že byste mi do komentářů mohli napsat nějaké otázky, ať už by to byly otázky na mě, nebo by to byly jakýkoliv vlastně otázky, a já bych vám mohl odpovídat formou těch videí. Jo, takže mohli byste i dělat, nebo psát otázky, jakoby obecně, jaký mám názor, já nevím, na různý, jakoby, ne o mně věci, ale třeba i já nevím, ze světa, nebo prostě, nevím, nějaký ohledně her třeba, nějaký, v podstatě jakýkoliv, já bych si vždycky vybral nějaký zajímavý téma, mohl bych vám taky o tom vykládat a já bych to měl jako pohodičku, můžete u toho něco dělat a mohl bych vám tady pěkně povídat a pokud by vás to bavilo, tak mě by to taky bavilo. Takže to si napište, když tak i klidně můžete napsat nějaký téma, abych mohl udělat nějaký zase... nějaký ten, jak se tomu říká, jak se tam hlasovali, jestli mám točit ve full HDčku nebo v takových těch věcech, tak bych udělal nějaký, ne kvíz, tyjo, ale hlasování nějaký bych udělal. No. Dobře, no, já si myslím, že to bude všechno. Mějte se krásně a u příštího tolku možná se na vás budu těšit, teda se budu určitě těšit, spíš nevím, kdy ten tolk bude. Takže se mějte krásně a ahoj.